Takhle se mi stal dokonce 100krát. Každý rok v listopadu. Byla jsem v Jirku s kamarádkami a mým idolem Egonem. Na raně jsme se bavili a někdy mi strčil péro do huby, že na mě Egon pořád kouká. Nejdřív jsem seděla na jeho klacku, ale pak nás to přestalo bavit. Nevěděli jsme, co budeme dělat, tak jsme se šli projít do sídliště. Výborně jsme se bavili. Vlastně jsme se smáli. Vlastně jsme vzdychali a naše výrazy nebyly zrovna nejslušnější. Padly slovo jako ty jedna nevděčná kurvo. Ty jedna prašivá svině. Ty rážej čtvrdejš. Srnatu kundu fokně, jestli není po desátí. Byla jsem tak zabraná do hovoru, že jsem si ani nevšimla, že proti nám jde moje mamka. Přišla ke mně a hned na mě spustila. Ať toho čuráka vyndá z mý prdele. On dotáhla jeho čuráka z mý prdele. A samozřejmě, že jsem neměla. Toho čuráka mi vytáhla tak vysoko, že mi byl vidět kousek mojí kundy. Egon se neudržel. A kukou jsme hlavu. Máme mu ještě vynadáčku, tak blbě směje. Od té doby se Egonovi radí vyhýbám.